pozicích na školní akademii. Jsme rádi, že jste se na nás přišli podívat a já bych předala slovo našim dnešním moderátorům. Jsou to žáci 5. ročníku Anička Žitková a Dominik Ferby. A ti vás budou dnešním večerem provázet. Dobrý podvečer. Končí nám školní rok, je čas se rozloučit před prázdninami. A tak vás všichni vítáme na školní akademii. Témata letošní je večerníček a jiné pohádky. Dědeček s babičkou vraceli domů.
Back.